Nejlepší způsob na světě, jak omezit vypadávání vlasů, není ketokonazol, minoxidil ani kolagen. Pokud vám vlasy řídnou, můžete si myslet, že je to známka stárnutí nebo hormonálních změn. S přibývajícím věkem však naše tělo přestává produkovat důležité živiny pro vlasy, jako je vitamin B12, zinek, biotin a železo, což vede k vypadávání vlasů. Jedním z přírodních léků, které doporučuji, je šilajit. Po 6 týdnech užívání se mnoho lidí vrátilo a poděkovalo vám za zdravé a zářivé vlasy, nehty a pleť. Šilajit obsahuje vitamin B12, zinek, biotin a železo, které podporují zdravý růst vlasů, posilují vlasy od kořínků a snižují vypadávání vlasů. Stačí 1 dávka každé ráno a vaše vlasy budou silné, lesklé a se zdravou pokožkou hlavy, jako byste měli ve 20 letech. Tento produkt vyrábí společnost Wellness Nest a odkaz na něj najdete na mé osobní stránce. Nicméně, jako malá firma, někdy nemusí být produkty skladem, ale zkuste kliknout a zobrazit dostupnost produktu.